každopádně teď musel hodně srovnat svůj hůz, aby opět našel výkon. Vidíte, že se oba dva jdou do mě, David Cibulka se snaží do mě. Každopádně tady je nádherně doslova ukázkově, když se pinpointu David Mourek ho nestínoval. Takže pokud měl David Mourek výhodu a David Cibulka teď se svou zelenou E36 dojede do cíle ve přetočení, možná se situace změní a David Mourek zvrátí tuto tandemovou jízdu ve svůj prospěch.